Call of Duty World at War. Tak, posledně to tady neprobíhalo úplně podle plánu. No a ono to většinou neprobíhá nikdy, protože kdyby to probíhalo podle mého plánu, tak jsem tady šel a zabil úplně všechny a tak dál, ale... Jo, já mám jedna garant a pozor, jedna garant, ne Arisaka, aha, dobrý. Zase bonsai. Jak je tady vůbec objektiv, až se budu moc podívat? Najděte vchod do bunkru, to bych velice rád. Ale možná, že tihleti mě tady včera zabíjeli. Kromě těch nahoře. Pole. A já jsem to mám pocit včera zkoušel někudy... Počkej, kurva, můžete už přestat, do prdele. Já tady vystřílím 20 zásobníků na kokoty, který si myslí, že jsou křoví. A nezbyde mi nic na ty skuteční vojáky. Já jsem to pobíhal... Takhle. Což taky se neukázalo jako nejlepší nápad. Ale co s tím teďko? Objektiv ukazuje tamhle, tady furt běhá další křoví. A nejspíš to nemá úplně konce, protože oni se budou spavnovat furt na rozdíl od mých nábojů. Z tohoto důvodu by bylo dobrý pokračovat nějak dál. Jenomže když budu pokračovat dál, tak tady zase chcípnu. Tak to ne, kámo, to ne. Tak. Dobře, jak to zkusíme tentokrát vlevo? To není špatný, protože oni když takhle běží, tak nestřílí, nebo se možná netrefujou. Vyšlo. Ne, už to vidím taky černě, tady zase chcípnu. No a zase, bez nábojů, kurva. Dobrý, díky, někdo mi tady zachránil hlavu. Ale tak tohle už teda ne, s tím jsem si tady užil takový skurvený bullshit, že už to znova nechci zažít. Nevím ani, jestli to bylo v těch titulcích, já jsem si šel, jak to zahlásil. A už mě přestalo zajímat všechno, co je na zemi. A říkal snipers, ne sniper, takže... Kde je ten druhej? Já jsem si tady s tím shitem zažil svý. V nějaký z těch prvních map nebo kampaní nebo misí. Takže pokud se řekne množní číslo, tak já to beru vážně. A vzhledem k tomu, že oni taky furt někam střílí. To by tady fakt chybělo v této misi. Skurvencí na stromech. Dík. Stromy, stromy, hele, abych to, do prdele, ale to přilítilo od někud ze zhora. Už mě to fakt začíná srát. No to teda potřebujem cover. Tak. Dobrý, ale to už je aspoň progres. To mě včera z nějakého důvodu nenapadlo, podobně jako v tom metru mě nenapadlo zahnout. Zkrátka, když to nejde, tak je dobrý. Chce na to vysrat a pokračovat jen ty. Kurva, už ty gnády skurvený. A do prdele už. Do piči.
Tohle je fakt trapný, ale. Hlavně hodit nád, kurva, přede mě a za mě, že jo. No to si děláš prdel, takhle spawn. Já tady tu hru mám hrozně moc rád, já jsem si ji fakt oblíbil. A tyhle ty spony a tyhle ty píčoviny s kokotama ve křoví a na stromech. Ty víc se mě zajišťují to, že já už tu hru v životě znova nebudu hrát. Já si zahraju jednou, já si ji užiju, nebo já si ji užívám, abych byl konkrétnější. Ale já už ji v životě nebudu chtít hrát znova, na to se fakt můžu vystrat. Já ti úplně mrdám na jako machine gun teďko. Já jsem tady z toho tak v píči, že si radši vezmu i tu zbraň z Brna. Abych to tady pokropil. Ty vole. To nám to pěkně začíná. Já nevím, nemá smysl jít spíš doprava zase. Já už nevím, co mě tam nasralo včera. Mně přijde, že je to úplně jedno, kudy jdu. Shit je vlevo i vpravo, ale vpravo jsem si včera nevšiml, že by byly kokuti ve stromech schovaný. To je spíčená mise tady to. Jasně. Člověk tady krvácí, ale ještě musím mít granát. Tak, stačilo by, ne? Ten kulomet. Sebere to další buzerant, výborně. Tak já to budu brát jako, že je to dočasně vyřešený a poběhnu si. Potom zase budu lovit dalšího kokota. Zase je to dočasně vyřešený, tady jsou další idioti, teď sem přijít na granát, to je mi úplně jasně. Už, třeba já bych mohl tady skriptovat mise pro tady tu hru. Asi je podstatný využít každou. Každou volnou chvilku k tomu, aby se buď rozpavly nějaký kokuti typu bonsai, anebo aby sem přijít granát, to bude asi ono. To bude asi ten best practice, podle kterého jsou tady tvořený mise. Cože? To je zase to MGčko, aha. Další granát, jo. Teď se přijít na granát, sedíme se. Ty vole, fakt že jo. Ty už jdi taky do prdele. No to je ale skurvená mise. Jasně, díky moc za ten granát, už jsem se bál, že sem žádný nepřiletí. Ne, nelovit ty granáty, ne. Hrozně mi to láká, ale není to dobrý nápad. Buď mi to dopadne k nohám, nebo na to sedu a zdrám. Hele, to vypadá na progres, ale ne. Já uznávám jenom takový progres, kde se napíše, nebo se to vlastně nepíše. Zase granáty do prdele. Teď by mě mohlo najebo to MGčko zleva ještě ideálně. Je mrtvý a žádný jiný kolega nepřišel. To v tom případě je nejlepší chvilka na to, aby se přijítnul granát. Já ti dám Geronimo. Hele vole, progres. To je neuvěřitelný.
Stromy, kontrola stromu. Já se tady teďko nenechám odjebat. A ty co, vole, stojíš a čumíš? Střelec ze samopalu, možná čumil ze samopalu. Ona je fakt rychlejší, ale tu zbraň vybít, protože když ji vybiju, tak on to jenom vloží. Ale když ji přibijem takhle, on to musí napřed natáhnout a pak tam stejně vloží ten pásek. Jo, to jsem se kurva všiml, že tady je tunel, ale co s tím? Třeba Japonci, já dobrý, už jsem myslel, že mají ty neprůstřelné skla. Očividně ne. Tak tohle to se soudruhům z Japonské republiky nepovedlo. Kde je ta bonzaj? Jistí do prdele. Vypadám, že tady po tobě budu sbírat nějaký bordel, co se mázíš. Ty vole, já jsem se vám posral teďko. Kurva, tak to jo. Chtělo by to větší zásobník. A byla by to úplně boží zbraň. Co to tu je? Sem prší? Odkud? Sem nemůže pršet. Hleda, že by to prochcávalo tou hlínou, ale to je pičovina, ne? Víš, ono tu hlínu drží ten plot. Že teoreticky by to asi šlo. Kam se sereš buzno, tak jdi. Nešel bys mi čuměl na prdel, ty když se ke mně tak lísáš, tak radši počkám, až vlezeš. Ty vole, tady lítá Japonci. Tady jak ještě je voda. To asi nebude náhoda tam. Ty vole, co? Odkud? Tamhle. Ve čum radši tam ne, ty vole, proč čumíš na mě? To jsou ale kokoti totální, s takovými ale lidma, které má vyhrát válku. To je tak, když někdo, kdo je kvalifikovaný maximálně na to, aby řídil traktor, je poslán do války se zbraní.
To bylo můj, já jsem jenom poznal, který patří ke mně, dobře. Možná, že já jsem tady ten kvalifikovaný spíš na řízení traktorů. Já nevím. To spíš asi ne, tyhle. Jediný, co o traktorech vím, je to, že to má trošku větší kola. Kurva, dobře. Já zase půjdu dolů, do piči. Tak. Zmrdi. Co tak čum, ty jsi taky nepřítel, aha. Jak vám poznám, který nepřítel, když i nepřítel skutečný na mě jenom tak čumí blbě. Ale tady jsem předtím vylez. A co s tím teďko? Mám odbouchnout nebo? Zajištěte bunkr. A chtělo by to definovat zajistit. Co tady v tom kontextu znamená? Odpálit to nebo zabít všechny čuráky, co tady jsou, nebo se tady vychcát a označkovat si to, já nevím. Jsem tady něco viděl někde, mám pocit, že tady. Tak co bude? Co ty tu děláš, ty vole? Jak je tohle to možný? Se píča ne, to, nebo ne? To, já nevím, když přišel odsáď, tak co je? A ah, dobrý. Takže se tady prostě random spavnul nějaký Japonec, chápu. But we're running on empty here. You'll have a supply drop. Not bad, okay? Tomorrow? How the hell are we supposed to hold out till tomorrow? This is bullshit. You hear this, Sarge? We ain't getting shit till tomorrow morning. Intel says Shuri Castle is mostly deserted. Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the boat. Yeah? That's what we thought after Peleliu. Já bych tam ty animačky nechal, za prvý jsou k hovnu a za druhý jsou rusky, takže všechno, co je rusky, myslím, že není vůbec jakoli důležitý. To je akorát na to přeskočit nebo smazat. Ty vole, to je stromů, to zase bude skurvený buzerantů schovaných ve stromu. Ty vole, fakt že jo? Ne, počkej, to nebylo ze stromu, ne? Bonzai. Já nemám náboje, jak to můžeš, že se kurva spavnu, vole? Do prdele, vole, bez nábojů. Co na to můžu vystrat na tohleto, za to mě neplatí dostatečně, kurva. Nechat si tady. Co děláš pak, prdele? Co to mělo být, kurva? Dej mi buchačku. Jak to, že se můžu spavnout bez nábojů? A druhou zbraň nemám? To je tady to, aha. To je ta jediná, kterou jsem měl bez těch nábojů. Uvnitř, co to je zase za pičovinu tady, osnatej drát, aha. Do prdele. Ne, čím dá tím lepší. Jo takhle, jo tady je to, aha, já jsem kokot, to je moje chyba. Ne. Do prdele.
Kurva, nemohla by tady být nějaká odpočinková misa třeba. Chvilku aspoň. Ten Thompson najednou není? Ve stromech, jo? Kde? Tamhle. Já chci ten... Třeba, to je jedno, něco ukořistit. Dělej do píči, vole, do prdele, kurva, čurák, vole, zasranej, neumí běžet, nebo co? Dohaj zlostí muž tady s tou skurvenou, vyjebanou, píčenou hrou. Tady nestihnu se ani nic vzít do prdele, když jsou tady hned ti čurácí, vole, u toho. Skvělý, výborně, fakt mě to baví. This is all we got. Share it out. Shit! Sniper fire! Where the hell are they? Nebo každý ukořistí něco jiného než chci, no, to je jedno. Prdele, co je? To je všechno? Ne, dobrý, máme ještě. Nechte mě bejt, vy čuráci zasraný, tak. Dobrý, konečně. Kdyby si by ostatní neběželi jako kuti jenom dopředu, tak bychom je třeba už měli dávno zabitý, protože já jediný jsem tady kurva musel střílet. Skurvená banda totálních kriplů debilních. Čekaj, jsem čekal, že když nehraju Counter-Strike, tak nebudu muset opakovat tady tu větu, ale no. Jedám, vole, bonsai takovou, že uvidíš. Tady je to samý zasraný zahradník. Bylo chtěný, nebo? Co? MG? Kde? Jako jak nad bránou, co si má z toho odnesky, tamhle. Kurva fix. Kdyby někdo kryl tu pravou stranu, tak já sundám tady tu pičovinu. A je to.
Nevím, proč mám pocit, že kdybych hrál proti Polákům, uslyším samý kurva a japěr dole. Když hraju proti Japoncům, tak slyším samý banzai. Ale kdybych hrál proti Čechům, tak už uslyším hoší došlo pivo. Co je to tady za díru? Aha, tak tam nechci. Dejte mi náboje někdo, kurva. Ty vole, co? Kurva, vole, tady jsou furt nějaký buzeranti v trávě někde schovaný, nebo co? Tady ta zbraň vydává zvuky, jako když člověk kope do přilazovačky na kole z nějakého důvodu. Nevím. Zpátky do díry, buzno. Co je, vole? Aha. Granát někde. Dobrý, tak to byl ten, co bouchnul. Připadám se, jako když jsem hrál Total War Shogun. Nebo Shogun, nebo jak se to... Do prdele! Akorát tam bylo to samé, ale ze zhora. A nebyly tam bouchačky, no. Pičo. Já se tady si nebudu jebat, kurva, prostě. Je od mě došlo náboje, no, tak super. Do prdele, ty vole. Nesnáším, vždycky chcípnu, chci to udělat rychle, abych tady nestrátil čas a co se stane, chcípnu. Já chcípnu ještě jednou, prostě to je geniální dole. Já to miluju úplně absolutně. Ne, zase naši nády, vole, jděte si už do prdele, kurva, vole, už ty to fakt mrdá v tyhle ty... Ty ti taky do píči, vole, s tou bonzají. Ty vole, kurva, do prdele. Už to mrdá, ty nády, všude jsou skurvený granáty. Granáty přišly ovládnout svět. Do prdele, kurva práce, vole, do prdele! Čo to je tak... Vymrdeně vymyšlená logika těch spovnů, že je to úplně... Mě to ani nebaví tady střílet, kurva, znova.
Jenom kvůli to, já se tady s tím budu jebat 3/4 hodiny, jenom kvůli tomu, aby tady nějaký skurvený kokot, který se stydí za svýho malýho šulína, vylez z trávy. Od někud. Přesně ono tohle. Ty kráva. Já ne. Musí být nějaká finální mise, ne? Tohle to není možný, nebo by to nedá přijde, já ještě nejsi to až tak moc ožrali, abych to tady nedal. Kurva, nebo jo? Já nevím. Když jsem tady za tu dobu se tu hraju do sebe hodil, tak možná 2 piva, to ještě nestačí na to. To je taková dobrá víkendová snídaně. To mi ještě nestačí na to, abych kurva hrál jako plná piča. A v Plzni se 2 piva ani nepočítají, to je prostě jenom voda. Tak co je? Pičo, dobře, hele, já bych to zkusil úplně jinak celý. Steč? Už tady jedno bylo, ne? To je asi útok, no já nevím. Dobře, hele, dobře. Běhat tam prostředkem nemá smysl. Když tam běžím, tak udělám sice progres, ale ti zmrdi na mě zautočí ze stran. To je píčovina úplná. To chce pokrejit všechny strany postupně. To znamená, pokud mám pocit, že můžu jít prostředkem, což budu mít asi za chvilku, tak v tu chvíli to chce jít stranou. Co, no, na což zase můžu říct, že nemám náboje, ale no dobře, tady to postačí, když radši bych zrovna tu pušku v tom případě. Tak, tady nejde vylez, takže... Počkej. Tak zase, počkat, klid. Je potřeba zajistit prostředek a potom dělat to, co jsem řekl potom. Až bude ten prostředek. Kdyby to chtělo jít doprava. Protože tam jsou furt idioti skrytí v trávě. Teďko přesně, kdy oni postupují dál, tak já musím pohlídat tady ten perimetr. Doufám nějakou podporu, ale moc v ní nedoufám. Teda doufám, nebo co jsem to právě kurva říkal. Nebo nevěřím, jsem chtěl říct, to je to správné slovo. Tady byly nějaký kokoti v trávě, najdou nic? To je ono. Tohle je potřeba zabít. To je přesně ono, a to jsem jí udělat na levé straně. Přece jenom je to hrát a tak je třeba postupovat. Hrát není jenom o tom jít na bránu, to jsem se naučil ve Strongholdu. V době, kdy jsem byl asi jeden z nejlepších na evropských serverech, to už je ale kurva 15 let, ale to nevadí, aspoň něco jsem si z toho odnes. Ty vole, to je moc nádů. Prdele už. Beru to tak, že pravá část je pokrytá. Jestli tam ještě jednu vylez nějaký kokot ze křoví, jak budu fakt hodně na straně. Já s tím už počítám, vy. Totální
Čuráci. Další nády. Nikde? Když slyším takovou tu pojistku a dlouho nic, tak lepší se asi nehejbat. Ty vole. To je ale spíčená mise tohle. Já vím, že to říkám u každý druhý, ale tohle to je ultra spíčená mise. Já se nemůžu pohnout. Možná by, že by to nakonec šlo vít tím středem, no. Dobrý, hele, dobrý, to není špatný. Do prdele už s tím, kurva vole, s touhletou hrou. Já to tady budu dělat celý od začátku, ne teďku tady tu mrtku. V žádném případě do prdele. Dobrý, je tady safe, ty vole, už jsem s mánem posral, kurva. Bych se nedivil, kdyby tady byl nějaký spawn point, kde se vyloženě budou generovat granáty, protože každý bude čekat, že tam někdo přijde, že jo? Teď je to taková krásná díra, ty vole, tam prostě každý chce přijít, protože hned zatím je zeď, že jo? To je takový krásný roztomiloučký, to by tam chtělo naházet pořádně moc granátů. Kurva. Jaká bonzai zase, kde je? Tady? V žádném případě. Už má kytek dost. Vole, já zase můžu jít domů, no? Já nevím. Krista boha, ty vole, to nemůže být přece až tak otravný tohle. Není to zase od začátku, že ne? Je to od začátku, kurva. Teď to do prdele, co jsem tady udělal za poslední půl hodiny, je totálně v prdeli. No to ne tohle, já to tady nebudu dělat, vole, dva dny, kurva, vole, v kuse třeba. To je jako vážně, já tomu doteď nevěřím, já jsem fakt přišel o veškerý. Není možný, když jsem začal na těch scho... Ne, tohle to ne, v žádném případě. Tohle to fakt ne, já jsem do toho investoval takovýho skurvinýho času. A nic z toho, do prdele. Nic z toho. Ty až prdele, já jsem se fakt snažil, fakt jsem tady taktizoval, přemýšlel, kudy jít. Ale ne, hra si tady naspavnuje 20 kokotů, který mě prostě přijdou zabít, chápu. Dobře. Úplně vohovně tady něco zkoušet nebo něco řešit. Prostě run and gun a jebat na všechno, což taky kurva nevíde, protože se mi další pičus spavne, vole, za prdelí třeba. Co to mám dělat? Co to mám dělat, vole? Já nevím, to je úplně zbytečný. Ta hra ve mně víceméně vytvořila pocit, který by v životě neměl nastat, že je všechno úplně zbytečný. A ne v tom smyslu, že to je to druhá světová válka, která je prostě krutá a nefér. Ale že to, že tady někoho zabiju, si vůbec nepomůžu, protože tam se spavne další píča, ty vole, že jo, a přijde mi, vole, tady pročistit, vole, prdel, nebo já nevím co už. Kurva. To je zbytečný. Teď chodit a po centimetru se posouvat dál. A když náhodou jsem bezpečí chvilku, jak jsem zase přijít na ten vypíčený granát. Bych se neměl tak rozčilovat. Já fakt bych se neměl tak rozčilovat. To je úplně zbytečný, je to jenom hra blbá. Je to jenom blbá, skurvená hra.
Ale kdybych vyloženě tady nešel centimetr po centimetru. Doslova, neobrazně, doslova kurva. Když jsem to dělal. A nechcípnu, tak nejsem tak naštvaný. Protože upřímně, já jsem tady posledních 15 minut nebo co se snažil úplně na maximum. Já už to nedokážu zahrát líp. Tě nedokážu. Já jsem se snažil tak moc, že mě to vyloženě úplně vysílilo. Bylo to úplně hovno, protože jsem mi tady spavne, vole, píču za prdelí a granátu. Třeba, nebo já už nevím, jak jsem zdechnul. Jo, on vyleze z díry a hodí sem granát ještě. Tohle se mi nikdo nezlobí, že jsem na straně, ale... Ne, tady je adekvátní reakce být na straně, to jinak nejde prostě. Kdokoliv si to může jít vyzkoušet. Na tady tu skurvenou obtížnost, zahrát si tady tu vyjebanou kampaň. Nejde o to, že je to těžký. Nebo to, že je to úplně retardovaně kretenský debilní. Tohleto. Ne, teď jsem to házal zpátky do prdele už. Kurva vole, tady s tou horou. Spíčenou, to musí být finální mise, jestli tohle to není finální mise. Už nevím, co tady může přijít horšího. Mrtky vypíčený, běžte do prdele cípnout třeba. Ty krávo, zase jsem, vole, vždycky když tam jdu, tak tam přistanou ty granáty. Spíčený. Já nechci to tady dělat znova. Centimetr po centimetru, kurva. Ale zase to dělám, tak nějak. Nabij to, dělej. Kurva, nevím, kde přijde ten další. Dobrý. A ten, co byl v té díře, ten co, ten už je mrtvej, nebo jo, prdele, dobrý, dobrý, ok. Hele, hele, jo, zase, já chcem zase nalítnout granáty akorát, tak. Já ani nechci střílet, protože já se jim poběžím pryč. Nebo ne, tentokrát ne. Jak je to možný, že tady jsou žádné granáty? Vole, tohle mě tak hrozně moc nasralo. Hrozně moc. Strašně moc. Tohle to není ten důvod, proč hry hraju. Já si dokážu užít i Wolfensteina. Maximální obtížnost, ale tam mám pocit, že je to tak nějak fair, ale tady... Tady je to takový random bullshit. Ne. Ty vole. Hoď to sem, dělej ty nády, no to víš, že jo. Když ti to udělá radost, tak pojď. Ne, já nemám nabito, ne, žádná bonzai. Prr.
Já nevím, jak to tady ta mise funguje, kurva, tady musí být vyloženě asi nějaký... Jaká detekce toho, jak moc tlačíme my, jak moc tlačí oni, protože oni se prostě kurva nechtí přesa spavnovat, takže... Tady musí být nějaký koeficient toho, kdo má víc navrch. Po určitou dobu, nebo já nevím, jak je to naprogramovaný, ale... Na pozici to očividně není, protože... Oni se furt spavnou extrémně blízko. Může by to bylo na nějakou areu, já nevím, já se... Už tak nějak sedu na logiku. Z pohledu toho střelce, za kterýho hraju. Přemýšlím nad tím, jak je to vůbec vytvořený. Že oni se furt spavnou dál. A někde to musí skončit. Já zkusím poběhnout blíž. By bylo super, kdyby mě teďko podpořili mí. Ale ti teď teprve bojují s těma, který jsou tady ve křoví, ha. Zajímavý. Ať se to uloží, prosím. Neuložilo se to, no tak. Většinou se to uloží, když se napíše jiný objektiv. Prosím, ať se to uloží, já už na to fakt nemám, Já mám jenom jedny nervy a ty už teďko mají dost. Já nevím, jak to vysvětlit, ale mě se ani nechce pokračovat dále, dokud se to nesejvne. Já vím, že jenom budu víc vkládat úsilí do potenciálního utrpení. Ale tohle je dobrá zbraň, skoro, že mi do ní dochází náboje. Mně taky dochází, no. Kde? Se bojím nabít. Nebudu nabít ještě. Dobrý, teď už jo. Ne, ty vole, granát, do prdele, kurva, pryč, dobrý. Tak. Co bojím tamhle ty budovy spíš? Dobrý pokus ty vole, hro, ale on se tady spavnul vole teď vole do píči vole, ale už kurva. Před mýma očima, já se klidně podívám na ten záznam, ale on tam nebyl, jsem se díval. Poprvý doleva. Nerozčilovat se, je to jenom hra. Je to jenom blbá hra. Já vůbec nechápu, proč se tady nasíram, kurva. Stačí si dát pivo a je to v pohodě. To je boží nápoj. Já vůbec nechápu, proč se tady rozčiluju, kurva. Forward, we gotta take out those mortars.
Co a kde? Bo... Jo, tady! Čekat. Svědí hodinky jak svině, dobrý. Tak. Jo, ty mi mimochodem měří non-stop. Jsem si nově zapnul měření stresu nepřetržitě. Jsem zvědavý, se podívám. Na čo si během této hry. Hele, zásah. Že jo, já mám taky pocit, že tam jsou nějaký další. To prdele, může už to kurva přestat pičov. Nebo co? Já nevím. Kurva dobrá zbraň tady to. Tak kurva dobrá zbraň. A fuck na půl hodiny nabijím. Tak. Další zásobník není. Ne. Dobrý, tak. Chce zabít a... Jo, dobrý, do krytu. Prosím, že je to uložený. Že je to uložený. Co to je, kurva? Aha. Aha. To je dobrý, ale... Hovno, ono to fakt takhle jde? Já bych řekl, že tam ta hra zase naspomne další shit, když to udělám takhle. Ale hovno, to nechci. Jo, to je to samý, když to... Aha, to je tuto. Nepočkej, já se z toho můžu brát, jo, takhle. Jo, jasně, to je to samý jako ta bedna.
Já se bojím tady toho baráku trošku. Neřvi, když seš mrtvej, vole, co děláš? No to mě mohlo napadnout. Napadlo na poslední půl vteřiny. Nevím odkud, nevím. To by vypadá jako finální mise, tak nějak. Má to takovou atmosféru, jo? Že děláme něco fakt velkýho, konečného, finálního. Že ukončíme něco jiného než mý nervy. Ne, ty vole, tak to jsem, dobrý, ty vole. Kurva píčo, dobrý, tak jo. Běž si radši pěstovat wasabi, ty píčo blbá. Ne, to jsou dva, vole, dobrý. Ještě, že mi to došlo. Ne, mrtvej jsem, vole, dobrý. To mi jako došlo, ale to už, no. Píčo, to jsem zase tady, kurva, ty vole, mě tady ta hra fakt nemá ráda, co? Nebo nemá ráda nikoho tady ta hra, kurva. Já. Tady ta hra je jak štětka v bordelu. Svoji práci odvede, nikoho nemá ráda a nerada si pamatuje, kde člověk skončil. Ne, zase další, ty vole. Kolik ještě tě máte? Ale pokud bych měl říct, která kampaň byla moje oblíbenější mezi Call of Duty 2 a Call of Duty 5, tak asi pětka byla ucelenější. Bo je ucelenější, já furt věřím tomu tak nějak, že tady je tu poslední mise, když na to nemám jediný důkaz, ale... Ale celkově. Dobře, sere mě to tady kampaň, sere mě to brutálně hodně. Občas se nechám unést, když píču trošku a... Možná až zbytečně moc nadávám a říkám věci, které bych normálně tak nemyslel, ale... Jo, myslím si, že... Tady tu hru mám radši než dvojku nakonec. Po všech těch letech, kdy jsem ji nechával jenom ležet a nehrál jí,
jsem přišel na to, že je to jedno z mých nejoblíbenějších Call of Duty. Možná jsem trošku zbytečně nervák, docela mi to jako došlo během hraní té hry. Možná zbytečně moc se občas rozčiluju. Ono to není ani moc zdravý. Jo, říká se, že stres je asi největší zabiják člověka. Když pomineme teroristy, cukr a manželku nebo tchyni, ale... No, chápem se. Ty vole, to si děláš, já jsem takový idiot, já jsem taková piča. Já myslím, že to už bouchlo, To fakt ne tohle, za tohle jsem užil sám. Tohle je vyložení jenom a jenom moje chyba. Ale zpátky k původní pointě. Je to jenom blbá hra. Jsou to jenom blbý pixely. Já bych se neměl až takhle rozčilovat, je to úplně zbytečný. No, tady to už mohlo být, už jsem mohl být ty červený storole, ale ne. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ty vole. Ještě se prolítneš, no to je ono. Dobrý, hele, to nejde vůbec špatně a myslím si, že tohle byl zatím nejchytřejší approach, který jsem tady měl. Ačkoliv to bylo hlavně díky tomu, že jsem tu tak nějak začal tušit, jak na to. Ne. A tohle by mě naštvalo. A ne, dobrý. Já nevím odkud, ale počka, tady něco je. Jo. Aha, ne, tady taky, ty vole. Banzai ne. Ne, buďte... Mějte trošku soucit do prdele, kurva. Na takovýho nuba, který si tady boostí ego na veterán obtížnosti. A já si dělám trošku prdele sám za sebe, protože... Za mě je veterán správný způsob, jak hrát Call of Duty, ale to, že na to občas nemám... Dobrý, to, že občas selhávám, si já velice dobře uvědomuju. To, že je to nefér obtížnost, já si taky uvědomuju. To, že je to zdrojem mých většinou záchvatů, frustrace, si taky uvědomuju. Ale prostě z nostalgického hlediska, mně to přijde správný. Já bych se cítil, že podvádím, kdybych to hrál na jiný obtížnosti. Já jako vím, že je to hloupý, ale já to tak prostě vidím, no. Ty vole, tak to bylo jen tak.
Co, kam zdráte? Do jakých? Do, červený, dobrý. Ach, ty vole. Ať mi nikdo neříká, že to není finální mise. Možná, že se pletu, ale pokud se náhodou pletu, tak se mi nikdo nemůže divit, protože je to dlouhý jak svině. A má to takovou atmosféru, že jdeme ukončit něco velkého. Nahledně na to, že je to, nebo přijde mi to jako dost těžký. Ty vole, ne, ne. I když tady asi někde checkpoint byl, já jsem to přestal sledovat, protože jsem nějakou dobu neumíral, takže... Priority se změnily. Počkej, ty tam nechoď, ty se tam hodil úplně zbytečně nád. Hodně hloupě nád. Oni ho zabili, ti parchanti! Zabili Kennyho, ne, to byl někdo jiný, ne, jak se jmenoval. Jedno, jsou to parchanti! Náboje, dochází náboje, dojdu náboje brzo. Zabijte ty kurvy, skurvený, hajzové, já se zatím naliju pivo. Tak, už je máte. Vole, granáty, já, dobrý, jsem se bál. Východní budovu. To já se lepším v tom mačkání Včka. Celou hru mi to nešlo, ale poslední hodinu o celý tady ten, tady to video jsem v tom lepší a lepší. Šest. Já nemám šestku. Já, když mačkám šestku, jak si nic neděje, ale mě nemám žádnou náboje.
Já nemám žádnou na... Já, a když mačkám šestku, jak se nic neděje. Teď už jo. Jo takhle, jo, on odpočítával, kolik zbývá do toho, než můžu, chápu. Se píči, já tady chcípnu. Hahaha, kurvy jedny. Cípněte, hajzlové. Hovada jedny blbý. Potřebuji náboje, kurva. Ty vole, to padlo jak domeček z karet. Vážně? Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day was spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us. You will be okay. Do you hear me? They flooded their own metro. In an effort to kill us, Dimitri. But once again, they failed. Once more, we cheat death. You will be okay. And last for a few minutes. Breathe deeply. Which do you think will lead us home? Writing about this war or fighting it? No one will ever read this. You lack the stomach to kill for your country. At least show me that you are willing to die for it. To vypadá, že to dohrám jindy. Já už jsem si myslel, před chvíli jsem si myslel, že jsem to dohrál. Ale určitě ne. Tak jo, hele. Utrpení a nervů bylo dost. A zase příště. U dalšího Call of Duty 5 World at War.